Zdravím, dámy a pánové, a vítám vás u nového videa. Dneska tady máme další pokračování z naší série ze hry Dead by Daylight a dneska, jak už jste si mohli přečíst z názvu, budeme hrát ruletu perku. Konkrétně dneska budeme hrát za Survíka a za mojeho nového oblíbence, kterého jsem si v poslední době velice oblíbil, konkrétně pana Dwighta. Uvidíme, co nám nadělí dnešní entita za perky. A necháme se překvapit. Jdeme na to. Tak, co pak tu máme? OK. Corrected action, to ani popravdě nevím. Made for this, to je na zvýšení rychlosti, když jste zraněný. Myslím, že to je, aspoň, jestli to nějak neupravovali. Lightko, jasně, to se určitě hodí. A Dark Sense. To vypadá celkem takový zajímavý build. Nevypadá to ani tak hodně špatně, ale uvidíme. Každopádně... jsem na to velice zvědavý a my se podíváme do hry. OK, jdeme na to. Máme tady bažinky? Což myslím, že pro pana Dwighta by mělo být OK. A máme... ojaj. Máme i perky nachystané, co jsem dostal, takže uvidíme, doufám, že to bude všechno v pohodě. Tak já. Kde seš? Ty potvora jedna. Pa. Nowhere to hide. Tak, shit. Oh shit. Jo, tak tohle to bylo hodně těsný. Tady, že já to tady svičím. Ale pohněte trošku nahoře tam. Tak, Hilanzi. Jo, fakt. Tohle to bylo hodně těsný. Buffy jede jako život, takže dobrý. Dark Sense, jasně. Tak, a půjdu za Klauditkou. Tečko mi zachránilo docela prdel teďka. No, hane, motivírej se. Takže má tuhle tu srajdu, jo? No dobrý. Tak, šup. Dark Sense. Tak. Výborně, generátor pro mě. To se nás s ní chaseuje, takže je dobrý pro mě aj. Ty vole, tři geny děláme teďka. Shit. To se napomíná, že tahle ta srajda nepůsobí na mě. Pro ty, kteří by nevěděli, o čem mluvím, tak je to ten perk, co se teďka nabíjí na tokeny. Jakmile někdo posere od mojich spoluhráčů skillcheck, tak pokud to opravuju já, tak se mu to změní na good skillcheck. To je hodně, hodně výhodný perk. Tak, ale vypadá to, že v pohodě hrá si. Tak. Tak, výborně, pět tokenů. Tak, dej smyčíš. Basement, jasně.
Jako basement není dobrá věcička, protože basement tu na bude hodně královat v tomhle tom. A bez tak při těch genech bude 100% kempit. A našla Buffy, výborně. Tak, dobrý. Gen skoro hotový, 99. Zresknu to. Jak pojď. Ber hit! Kurde, proč nevzala hit, ženská? Tak, a už zbývá jenom jeden. Pojď. Tak kam jdeš? A nahoře to nebude fungovat. To je po mně? Oh, shit. Shit, tak tohle to mi nevíde. Doufám, že mě neosmičí do basementu, ty voga. Ne. Jo, ona mě osmičí do basementu. Fucking hell. Škoda. A je kemp. Jako tam nebylo místo, kde bych se mohl voltnout, abych mohl přeskočit něco, takže to mi zrovna moc nepomohlo. Ale doufám, že po mně půjdou. A tam otevírá, dobrý vědět. Laudetka tam otevírá, takže vím aspoň kurma běžet. Hlavně se nesmí nechat sejmout. Okej. Tak pojď. Endurace. Tak, dobrý. Doufám, že nemá ten. Doufám, že nemá nějakou sviňárnu. Shit. Já bych jí rád pomohl, jenomže já nemám jak. Pojď. Prostě tahle ta svindura ví, jak se jak to tady chytat, ty lidi. No nic, asi se obětujem. Tak, tohle tu necháme. Odůd. Ona běhněte tam do ní. Ježišmarja, ty vogo.
To je ty voga tým. Ty voga, to je tým, ty kokos. Tohle to nevypadá moc nadějně. Výborně. No. No nic. Sorry, Claudette, já tu snahu měl. Bohužel. Nedalo se nic dělat. Škoda, že jsem neměl něco, čím bych jí mohl boostnout. Že by to dala Ezo. No jasně, že měla nowhere to hide, jako to, jako kdybych netušil tam hned při začátku. Pain resolution, jasně, deadlock a deadman switch. Jako i tady nic nezbývalo, ta Claudette tam udělala tam blbost prostě. Za mě tam udělala nehoráznou blbost. Už to zase brečí. No nic. Přesuneme se na hru číslo 2. OK, čas na druhé kolo. Uvidíme, co nám entita nebo ruleta nadělí tentokrát. Jsem na to velice zvědavý. Tohle už vypadá trošinku hůř, než to, co bylo prvně, ale já myslím, že furt ještě nějak s ním půjdeme pracovat. No dobře. Parental Guardians. Nevím, co absolutně ten bar dělá, ten ani nepoužívám snad vůbec. Aftercare, jasně, pomoc. Balance landing na nějaké zdrhnutí. A red herring? Omlouvám se fakt, jestli to jsou fakt strašně divné názvy. Každopádně rybička myslím, že by měla být dobrá. Balance landing taky dobrý. Aftercare pohoda, ale tohle to absolutně není co dělat, takže to se dozvím asi až ve hře. Každopádně jdeme na druhé kolo. OK, druhé kolo. Tentokrát tu máme mapu od pana rytíře a uvidíme, jak si s perkama povedeme tady. A je, co jsem to slyšel? Slyšel jsem něco, co mi nebylo příjemné mojím ušičkám. Aha, Undying. Ty vole, tenhle ten zmrt. To je fakt skvělý. Kamo, jdi do hajzlu, co to je zase toto? Kamo, jděte do fakt do hajzlu normálně s těmihle killerama. To je fucking skvělý, normálně je fucking skvělý. Undying, vole, posraný, ani nevím, kdo to je. A jak on si počkal úplně. Okej. Okay. Undying je dole. Tak tohle bude rychlá hra, asi to tak vypadá. Tak díky. Tak, tam vidím jedno, typečka. Kamo, ale dneska to už je fakt na mě trošku moc. Co to je za killery v poslední době tady? Nic.
O, oh, další. Rycí kosti. Pak to bude tentokrát. OK. Rycí kosti fungují dobře. Naštěstí můžu použít balance landing, kde by bylo nejhůř. A není to dobrý, ani jeden generátor hotový není a... A dobrý, dostal se z toho. Tomu se říká štěstíčko. Tak. Ono ty geny opravovat. Teďka jestli všichni děláme na tom jednom nebo ne. OK, po mě ještě nepůjde. On měl bych pohnout s tím genem. Protože nemá blokaci teď. Nemá, překvapivě, to se divím. Výborně, OK. Musíme pohnout s těmi genama. Zdravíčko. Tamhle vidím, že on dělá, takže asi... Oh shit. Tak ne, no. Kam ho pomozí? Fucking skvělý. Snažil jsem se jí pomoct, ale bohužel to nevyšlo podle mojich představ. Tak. Rychle odsuď pryč. Onem pryč. Doufám, že ta první půjde, ta čarodějka. Ten Nikolas má docela napil, no tam. Dobrý. Pojď, holka. Tak, jedno healenzí rychle. Já už to naštěstí asi zabalila. Nebo naštěstí. Není to dobrý pro nás. Vypadni, vypadni! Tak honem, honem. Oh shit, už ho našel. Jasně, už to dává tady.
OK, už běží. Dobrý. Tak, teďka hlavně už to budeme muset uhrát jinak. Teď to budeme muset uhrát tak, že nebudu vědět, kde jsem. Tak tady bych mohl splynout s davem, nebo mohl bych to splynout. Jednoduše řečeno. Tak vem si ji, ne? No, sláva, že tě to napadlo. Tak. Tak a prosím u šeku. Asi moje štěstí nebude dobré. Tak to asi využiju takhle. A uvidíme, možná to stihnu, možná ne. Co tohle to bylo? Ceny. Kámo, ten guard byl úplně neschopný. Kámo, ten byl úplně neschopný. On mě spamne a on prostě si jde. Čau, bráko. Já na to seru. Je tam až nějakého pitomce, vole, který... Nice. Nice guard. Bože. Kámo, tak tohle mě pobavilo, tak tohle bylo top. Já už jsem čekal všechno, ale tohle jsem nečekal, ty bogo. No nic, dámy a pánové. Já vám děkuji za sledování tohoto videa, pokud se vám video aspoň trochu líbilo, budu rád, když zanecháte palečík nahoru, po případě odběr, budu rád, když kliknete nějaké starší videa, po případě videa z nějaké jiné série a samozřejmě budu velice rád, když mě dole skrze tlačítko členství nebo super díky podpoříte a já se budu těšit u dalšího videa z Dead by Daylight. Mějte se krásně a čau čau.